Petr Harazin. Petře. Dobrý večer. Petr Harazin, už se známe asi, nevím, 22 minut a je to fakt super kluk. Nikdy jsem neslyšel o té kapele, kde zpívá, tu písničku jsem si pustil na YouTube, ale ptal jsem se dětí, jestli tě znají. A co říkali? Ne, ale... Ale víš, to jsou takový komplikované, oni spíš se pohybují ve světě koní a těch youtuberů, ale jsem hrozně rád, že jsi tady. A děkuji. Uděláme malý průzkum, kdo zná Petra Harazina. Hezky. Tři. Pět, zase těch pět, to je vždycky, když je potemnělý. Hele, ale po dnešku budeš mít minimálně 450 dalších, nechci říkat fanoušků, ale minimálně se dostaneš do podvědomí. Děkuju. Jak nechlastám, tak už neumím mluvit. Tak, Petr Harazin. Děkuji za krásný fuck up úvod. Dovolte mi se představit, já se jmenuji Petr Harazin, jsem frontmanem kapely Nebe. Kdo zná kapelu Nebe? Je to víc než tři? Ne, jenom jeden. Jedna. Dobře. Je mi 30 let, pocházím z Havířova, což asi jste poznali hnedka, když jsem začal mluvit. A Havířov. Učím se to prodlužovat trošku, vždycky, když vystupuju někde, třeba jako v Praze. Živím se jako hudební skladatel a textař. Možná neznáte moje jméno, možná neznáte jméno mojí kapely, ale tipuji, že tak 99% z vás, co je tady, a 99% lidí v celé zemi zná písničky, které jsem napsal nebo na kterých jsem se spolupodílel. Myslím si, že do 30 let jsem zvládl napsat písně pro mě takové největší hudební jména českého showbiznisu, ať je to za kapelu třeba Krištof, za zpěváky třeba Karel Gott a jeho poslední písnička Srdce nehasnou, nebo Lucie Bílá, pro kterou jsme napsali s naším kytaristou celé album, které se jmenuje Hana. A krom toho, že jsem se takhle uvedl na začátek, tak jsem tady proto, protože jsem docela čerstvě abstinující alkoholik. A o tom si budeme povídat, já budu o tom povídat. Docela mi Tomáš připravil krásný oslí můstek tím suchým únorem. Jestli jste si všimli, co mám na tričku, tak tam je Suchej Petr, což je můj aktuální projekt, který není úplně fuck up, ale je to fantastický projekt, díky kterému jsem se dostal, nebo ke kterému jsem se dostal díky Suchému únoru. Já jsem totiž Suchej únor zkusil už loni, zkusil jsem ho poprvé v životě a musím říct, že ten Suchej únor byl pro mě takový, že jsem jel ze zkušebny, jel jsem autem domů, měl jsem kocovinu, pustil jsem si rádio a tam jsem slyšel Suchej únor a jsem říkal, ježiš, nějaký Suchej únor. To jako není nic pro mě, ale tím, že jsem měl tu kocovinu, tak samozřejmě do té hlavy přicházel jeden geniální nápad za druhým. No a jeden z těch geniálních nápadů byl, že teda zkusím já po svém 11-letém téměř denně intenzivním pití vydržet 28 dní bez alkoholu. Riskl jsem to, šel jsem do toho a zhruba v polovině měsíce se stalo to, že jsem cítil určité třepání těla a určité chvění myšlenek a vlastně jsem nedokázal přemýšlet jenom nad ničím jiným, než nad tím, kdy už konečně bude 1. března. Když bylo 1. března, co to máme, prosečko? Dobrou chuť? Když bylo 1. března, tak mi moje přítelkyně řekla, že to byl nejhezčí měsíc, který se mnou zažila. Já jsem se jí odvděčil tím, že jsem se v 1. březnovém týdnu 4x jsem nevěděl, jak jsem se dostal domů, nevěděl jsem, kdo mě přivedl domů, probouzel jsem se v koupelně, ve vaně, probouzel jsem se na gauči, na podlaze,
na hajzlu, probouzel jsem se oblečený, vysvlečený, od bláta, špinavý. A když si představíte úplně tu největší trosku, jaká může být, tak takhle jsem žil. Přišlo mi to totiž strašně pohodlné, přišlo mi fajn se k problémům postavit tak, že jsem se z očí do očí na ně díval na dno sklenice. Takže jak už jsem říkal, úplně se nepovedl ten březen. Následovalo to, že suchej únor vydal pár takových prohlášení díky statistikám a výzkumům, že spousta lidí po suchém únoru začne pít střídměji. Já jsem to měl úplně naopak, samozřejmě. Když jsem byl 7. dubna na zápase mojeho milovaného Baníčku Ostrava proti Teplicím, poločas 3-0, já 3 piva, 3 bramboráky, hulíčko a měl jsem nejkrásnější den. A napsal jsem svoji kapele, kterou teďka už zná o 400 lidí více, než znalo před 5 minutama. Kdy bude teda ta plánovací schůzka naše a kdy bude zkouška s kapelou? No a na to mi bylo odpovězeno, že nebude žádná zkouška, ale pouze plánovací schůzka. A tam už mi začalo trošku šrotovat, že se možná bude něco dít. A když jsem přišel na tu plánovací schůzku, tak jsem tam viděl kapelu, viděl jsem tam stůl, na kterém byly položené sklenice a byla v nich čistá voda. A já jsem si říkal, a je. No a když jsem kromě té kapely viděl, že tam není aj, že tam aj, na to si musím dávat pozor, to nesmím říkat, že tam krom kapely jsou i členové mé rodiny, tak jsem si říkal, že bude asi zase klasická rozmlouvačka, jestli já náhodou nemám problémy s chlastem. Já jsem těch svých 1500 piv ročně neviděl jako nějaký problém. Přišlo mi to úplně jako normální. A tak jsem si sedl do toho kroužku mezi tu svou kapelu a mezi tu moji rodinu a samozřejmě přišla masáž. Oni mi tvrdili, že by byli rádi, kdybych se dostal do protialkoholní léčebny na 3 měsíce, na tu ústavní léčbu, což já jsem říkal, že to určitě ne, ale že bych to mohl zkusit ambulantně, jako docházet někam. V tu chvíli mi šrotovalo hlavou jediné, kde bude, jaká bude ta tajná hospoda, kterou si najdu, jestli opravdu mě dostanou do té léčebny. Do té léčebny teda měl jsem ještě v sobě, v té svojí malé hlavě, nějakou, nevím co, ale měl jsem tam něco, co mi řeklo, že nebudu teda stát proti těm svým nejbližším lidem a za měsíc od toho 8. dubna jsem se objevil v protialkoholní léčebně v Opavě. Co jsem si z toho odnesl? Odnesl jsem si z toho, že se mi úplně totálně změnil život. Když jsem přišel do léčby, když jsem přišel první den na centrální příjem, kde jsem vyplnil papíry, kde jsem musel foukat několikrát denně, aby zjistili, že už jako v sobě nic nemám, což já už jsem neměl měsíc, tak jsem přišel na centrální, po tom centrálním příjmu jsem přišel na takové oddělení, kde je takový mix pacientů a od manažerů, horníků, bezdomovců, vězňů a tak se tam můžete propracovat o patro výš, kde jsou lidi, kteří chtějí se sebou něco dělat. Já jsem se sebou nic moc dělat nechtěl, já jsem si připadal jako fajn, když jsem se podíval na ty zvířata, které tam jsou kolem mě a říkal jsem si, tady, ty vole, tady nepatříš. A ještě mi ta paní doktorka říkala, vy už měsíc nepijete před tou léčbou, nechtěl jste to zkusit ambulantně? A já říkám, že jo. A nakonec jsem teda šel na to oddělení navrch a tam se mi díky terapiím otočil život o 180 stupňů. A jo, co bych dneska udělal jinak? Nic. Naučil jsem se tam spoustu věcí. Naučil jsem se tam hlavně to, že jsem byl vlastně takový ubrečený kluk, který si dělal
strašnou hlavu z toho, že když přijde někam do nějakého sálu, kde je 400 lidí, tak zvednou 3 lidi ruku, jakože znají jeho jméno nebo jeho kapelu. A naučil jsem se, že vlastně koukat se do minulosti je úplně zbytečné. Myslím si, že je strašně důležité žít přítomností a budoucností. A jsem hrozně vděčný za to, že ta kapela a ti lidi nejbližší kolem mě měli ty koule na to, aby mi řekli do očí to, co mi řekli, přestože jsem je v tu chvíli nenáviděl a kapelu jsem chtěl třeba rozpustit a už by se o ní dovědělo třeba o 400 lidí méně. Na závěr jsem tady napsal takovou větu. Co to je? Pokud ti někdo z tvých nejbližších řekne, že moc chlastáš a už nejsi v takové formě jsem býval, to jsem prosím já, před léčbou, zkus se alespoň na chvíli zamyslet. Já myslím, že je strašně důležité, abychom kolem sebe měli lidi, kterým můžeme věřit, protože je strašně jednoduché a jde to strašně snadno a strašně rychle, aby člověk vypustil duši, ale myslím si, že život je docela krásný na to, abychom ji mohli zase přifoukat čerstvým vzduchem. Děkuji moc, já jsem Petr Harazin. Já bych vám s dovolením zahrál ještě písničku, kterou jsem napsal v té protialkoholní léčebně. Tomáš říkal, když jsme se tady dneska poprvé poznali, že si tu písničku pustil a to byla jediná jako rešerše, takhle se na mě připravil. Tak. Baterka, první fuck up. Nemá tady náhodou někdo baterku? Ne, ale tu druhou, 9-voltovou. Zkus to hodit do jiného toho. Já jsem říkal, nechám ten kabel vytažený, ať se nestane nějaký fuck up s baterkou. To je možná důvod, proč tolik lidí nezná kapelu Nebe. Tak Tomáš, za to, že jsi udělal takovou skvělou rešerši, tak mi teďka bude držet mikrofon u kytary. Ty vogo, to je super. Můžeš to trošku zesílit? A zas ne tak moc. To je super. Zažil jsem srandy fůru, prošel světa kus, ze skotských polí viděl prvně dvojmo velký vůz, jak vzal mě první třídou na konečnou velké medvědice, znovu se nadechnou. Pak letěl volným pádem jako předtím tolikrát, kolik tehdy svatých při mně mohlo stát, když hledal jsem na dně Vltavy střechy od Atlantidy, nešlo se nadechnout. Teď každá vteřina se vleče, já cítím, jak mi do bot teče. A každá sklenice je mělčina, do který se potápím. Za to teď nosím svetr, co kouše, do kopců mě nechci ho vzít. Až dolů se půjdu zas pouštět, pak svleču ho. Nosím svetr, co kouše, do kopců mě nechci ho vzít. Až dolů se budu zas pouštět, pak sleču ho a jsme si kvit. Znám pomíjivost času, kdy se vše zastaví, i nekonečný kolotoč mého deja vu, i pády na hubu, kdy jsem sadil na špatného koně, nešlo se odepnout. Teď každá vteřina se vleče, já cítím, jak mi do bot teče. A každá sklenice je mělčina, do který se potápím. Za to teď nosím svetr, co kouše, do kopců mě nechci ho vzít. Až dolů se půjdu zas pouštět, pak sleču ho. Nosím svetr, co kouše, do
kopců mě nechci ho vzít, až dolů se půjdu za spouště, tak svleču ho a jsme si kvit. Nechci už pouštět a co mám, nenechám si vzít. Už mě nedusí, že v sobě skrývám nouzový světlice vystřelený. Za to teď nosím svetr, co kouše, do kopců mě nechci ho vzít. Až dolů se půjdu za spouště, pak svleču ho a jsme si kvit. Děkuji moc.